Tipy na uklidnění pro srážku s blbcem, jako vám určitě nedám. Schopnost udržet si nadhled je věc asi momentální dispozice a toho, jak se člověk zrovna v tu chvíli cítí. Někdy skvěle zvládnete nějakou situaci a nerupnou vám nervy, protože jste prostě ten den zrovna v pohodě a někdy vám stačí málo a vytečete, protože jste třeba unavený. To srážka s blbcem, to je tak ad hoc, no. Já zaručeně, když mě někdo rozčílí, se potřebuju vyspat. A druhý den k tomu zaujmu už klidný a rozumný a moudrý stanovisko s vědomím, že bych jakýmkoliv dalším rozčilováním ubližovala sama sobě. No asi přijít domů, otevřít byt a malí děti, tak to už pak nějaký blbec, plně jedno. Asi jak kdy, někdy mi přijde, že je lepší vyklidit pole, že to nemá jako smysl. Někdo možná, kdo mi za to stojí, tak tomu určitě je dobrý říct, co já si o to myslím. A je to asi nějak kus od kusu a čas od času. Po strážce s blbcem se stačí uvědomit, že to byl blbec. Slušní lidi se dokážou domluvit. Ale ne všichni lidé jsou slušní. Tebe bože, dokud se báli, tak bylo všechno cajk. Pic, pic. A není. S násilím já zásadně nesouhlasím. Jeden a druhej. Učitelky přece nestřílej lidi. Teď už se tím nikdo nebude jistý.